Ahoj, já jsem Lucie a mám za sebou třetí blok dneska, ohnivé tantry pod vedením Jitky Mandalam. A jsem tak strašně vděčná za to všechno, co tady prožívám, že se to dá těžko popsat slovama. Ale jsem jí natolik vděčná, že jsem se rozhodla se tady teďka ukázat před váma. Přijela jsem semka s kamarádkou, což neznamená, že nemůžete přijet sami, vůbec ne, protože já mám tady dalších 13 kamarádek a doufám, že už budou na celý život. A zažíváme tady neskutečný dobrodružství, srandu, návraty do dětských energií, a sdílení starostí, povídání si o mužích, ale hlavně o nás, o ženách, a to takovým způsobem, jak nás Bůh stvořil. Poznáváme se zevnitř i zvenku, navzájem i sami sebe, a to hlavně. A mně se na tom strašně líbí Jitina práce, protože vás zaštítí, je vnímavá, umí neskutečně naslouchat, umí rozkryt to, co vy ještě nevidíte, a umí vás vést i do takových hloubek a strachů a ponorů, který vám můžou prostě změnit naprosto život. Děkuji.